Zdar, tady Jan, vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze 7 Days to Die a jsem tady společně se Spikem, Matě, zdravím, ahoj. Nazdar. No a nebudeme to zdržovat, jdem lootovat. Jo, jinak, počkat, ještě než půjdem lootovat, kámo, tak dobře jste nám psali, že si máme dávat ty body, takový. Spiku, dej si to tabulátor, pak tam máš skills. No, mám. Skills. No. A kvality Joe tam vidíš. A ta, nebo takhle, vidíš tam taky, potom je tam hlavička, pistol, nožík, tools. No, no, no. Tak si dej ten pitlík s těma penězma. No. A dej si tam kvality Joe. A dej buy. Tak, koupil jsem to. Teďka by se měli mít větší loot kvalitu. Že když něco najdem, tak to bude lepší kvality. Jo, dobře, jaký jsem se lepší. Tak, hele, pojď tady rovnou dolů. Protože půjdeme zpátky. Počkej, to mě stojí nudy, ale ne? Ne, my půjdeme do toho pouštního, co jsme byli na vrchu. Aha. Jak jsme se tam vraceli potom s těma zlomenýma haxnama. Ježíš, já jsem si zlomil noukam s takovými mají výšky. Tak splint si udělej. Já modlit jsem ani nesky. To mi to chybí. Godfarglen, co jak to udělám? Tak klot můžeš udělat z nějakého toho, ne? Okay. Cool. Fragment. Nějaký tady ty kytky, jak to najdu po cestě. Tamhle jsou ty kytky. Tamhle jsou ty kytky. No to chce toho ne, tu bavlnu, nebo co to chce? Nevím. Takovou kytku divnou. To sbírám. To Kenny dropnu, nevím, jestli k něčemu jsou. Jinak, psali jste nám tam fakt hodně, jestli máme dávat do toho do tohohle prostě Quality Joe a do toho Scaveningu, nebo jak se to jmenuje. Takže to jsme samozřejmě poslechli, jinak kámo, minule tam byl dobrý, nebo byl tam dobrý koment u toho videa. Bylo tam, že standardní úkaz z Arku, z Forestu a i z jiných her. Janza prostě couve, zbě si lese pere s lukem prostě a střílí a ty tam pohodička si lutuješ, vole, na pohodičku. Takže dneska to uděláme naopak, ty bojuješ, já lutuju. No kámo, za počkej, to kámo, kudní, jelen. Já nezabiješ. Tím tvým aimem. Je po ně. To nevadí, že to budu smradlavej, normálně ho kámo to. A ještě teďka mi tady, smraďákova. To mě nevadí. A ještě mi teďka jako padl hunting knife. Pojď maso, kůže, hlavně ty kůže, potřebujeme ty kůže na to, že? Na tu porčku. Prostě tak, pecka. Super. Tak, bereme luk a jdeme zpátky do toho městečka. Jak jsi na tom, prdíku? Vycraftím si ten splint, tak absolutně si nemůžu vyjbat. Splint, vycraftí tři, všechno. No. Jdeme. Počkej na mě, Lory. Jo. Jsem nějaký podchlazený, jo, závadí. Tak počkej, já jsem si ještě sexem tady teďka lootnul bandážku. No, pěkně sám lootuju všechno, no, a já, počkej na mě. Říkám, jo? Ne, prostě tenhle ten díl já lootuju a ty se budeš bojovat. Bo. Jo, nebojuju, kámo. Já nebojuju, kámo. Já bojuju ve fitestu. Je pravda, že tady ti to moc nejde zatím. No. No tak, nebem si namlouvat, aby ve fitnessu moc taky ne. Ne, tak to jako, to já vím, ale já jako se nestažím tvrdit, že jo. No já kámo tady taky ne, když jsem ti říkal, že jsem to úplně špatný. A to si zvykneš, tady hlavně střed křížku není střed křížku a podobně smysly jako. No právě, to vypadá. Jak CSko. Většinou mi to nejší platí. Akorát tady nejde kamu, udělat spray spinning. Mám kamce. Tak ho zabij. Kaňour. Bylo ten kaňové jaké nespeedované. Kámo, kaňové, utíkej. Je tady nějaký domek, tak já ho vemu po cestě. No, jinak někdo nám psal tam minule, že ten, jakoby ta struktura, co tam je, co byla v tom městě, takže nemusí být hráčská, ale že jo, to jsem taky tam může být ten obchodník. A my máme quest ho najít, toho obchodníka. Nebo já ho mám teda, aspoň ty taky asi ne? Nevím. Ne, tam mi utekne. Kámo, teď jedu bomby. No tak vepřáku, kde seš? Hele, prď na to, pokud ho nemáš nebo nenašel, tak... Mám ho, už jsem ho našel. A už je tu vej. Tak ho zabij. Budu smrdět, to nevadí. Jak Janza. Jak Janza. Tak takhle by kámo chtěl smrdět spousta lidí.
Tak to věřím, kapa. Kapa, tak, kapa, hej. Tak pěkně ho kuchej, to je ono. Kámo, to zní do zmysla. Jo, pěkně ho kuchej. Jak řezní. Musí být správnej řezně, aby to měl. Tak. Tak je hotový. Dám si tady ten splintíček. Hele, hnízdečko. V domku, kámo, hnízdo. No, a tady už asi nic nebylo, že? Ne. Jo, tady ještě. Jak jsem z toho vytáhl ten, tak se to napsalo untouched, ale... Ty vidíš na mapě tu šipečku červenou, kterou jsem zaklik? Ne. Tak to je blbý. A mě vidíš, ne? Jak tady běžím někam? No, ty jsi úplně v dálce, že? Protože jsi na mě prostě nemohl počkat. Ne, já tebe počkám až na vrchu. Až to vylutuju všechno tady. Počkej na mě, ty bído. Až však čekám. No to vidím. Takže mě vidíš už. Ach je. Nejsi tak daleko. No jsem pod nějakým kopcem trapným, než to zase vyšplhám. S zlomenou nohou. No, tak jako je pravda, že ten... Zombor? Že ten terén tady není úplně ideální. A mi počkej na mě ten mrzák, jo? Jo jo. To víš. Jo jo, a veselé krátky. To není pravda. To já ho vidím. Ale tak jako jo, no. Tak hele, počkej, tohleto kosti... A ty máš taky zlomenou nohu, už ne? Už ne. Jak už ne? No už ne. Tak jsi si dokázal taky chrstvé. No máš jeho takovou obvázanou, ne? Ne. No a jak jsi to dokázal tak rychle spravit? Jsem na svou postavičku hodnej. Ne, jak to udělal? Nevím. Já jsem třeba ten splint, jako, že za hodinu 11 minut se mi to spraví. Tu bandáž jsi asi dal, že? Ne, ne, fakt ne. Tak jak jsi to udělal, ty jekře. Jekře. A je tady jedna nějaká, že se tady studáj, běž. Tak, kámo. Taky... Počkej, tady vydrupu bordel. Ten týpek ani nejde, on se tak plíží. Já už tě vidím. No, tak to já to nejsi tak daleko. Co mrmleješ ty? Když já tě nevidím, to jsi měl si splet se zombíkem, protože já tě nevidím. Já už jsem u toho města. No, tak já absolutně ne. Skála. Co děláš? No, lek jsem se ty vole, málem jsem spadl do skály. Nebo respektive ze skály. No. Ježiš, to bych ti přál. Jsi hajzel. Tak když neumíš počkat. No, patří ti to. Ty vole, hnusná. Jak toho? Ty vole, tak počkej, ty mrzáku. To tady má někdo atický baráček, tam zbyl? No jsem vykrat. A tady zatím není žádný zomboň. Dostal jsem level do skaveningu. Okej, okej. Jo, už jsou tady. Zombolové. Dámo, ty jsi fakt mrzák. Ty až přijdu, já ti dám jeden číp, ne to nebude lepší. Já ti tady čistím to? A mě nezajímá, já to nechci mi čistit, co tady budu dělat, pak chodí tak idiot. Máš zlomenou nohu, ne? Tak buď rád, že ti čistím. Ne, už ji mám, nechci to. Já, táhat mě, ne, mám ji obvázanou, ale tak to už asi nejzrovnání to. Těch tady je. Jinak kdyby tě zabil, ježiš, já bych se smál. Ne, to mě nezabilo. Ach jo. Nikdo. Tada. Level. Co tady frčí, ne? Už mám 9 tý kůže, kolik jich máš ty? Cože? Kolik máš tý kůže? Nevím, nevím, podívám se, vydrž ty tady. Řeším tady feno. Ty vole, to je nesmrtelná, nebo co?
Jesus, tady je zombie. Co to jsou zvuky? To je tak, tak jde z toho kopce, to jsou nevšichni. Co? Je, zase, no, já jsem... zase se mi jdou úplně přesně do hlavy, ale ten cheater je úplně. Je. Mrtvá? Ty vole, jsou plnej, to si děláš prdel. Jsme ještě nikam nepřišli, ty vole. Víš, tady jsem baráku? Prvním hned? No, tady u toho baráčku jsem. Ty jdu dovnitř se podívat. Prázdná sklinka. Nic. Už jsi tady, že? Já. Slyším, jak funíš. Rychle jdu lutovat všechno. Nic tam bude nenechat. Nic ti tady nenechat. Že to je hajzel. Tak. Tak mě vylutovat, co se dá. Tady v tom hrabeš. Co je v hajzlíku? Nic. Hovno většinou tam bývá. Já jsem sám párkrát koukal. Jo. Jo. Ty jsi takový bufeťáček, že? No ty no. Víš, kolik to doplní hladu? Co je? Já mám 25% hladu, proč jako? To už bude špatné, já nevím, jak jinak to mi tomu prostě říct. Chceš cejtit. Chceš cejtit. Ne. No tenhle zabík je malinko dead, ne? Už jsem mu dal jednu hlavu a něco. No vidíš, jak to jde ty. Kde seš? Zavím zombíky. Zavím zombíky. Tak. Ale dvě duct tapey jsem z něj dostal. Já mám taky dvě, teďka jsem měl, před chvíličku jsem je vzal někde. Tak. Další zombon. Ale ještě tady. Kdo to tady? Ježíš, další zombon. Klidně se, jo? To se vlastně tady nějak... Jsi tam nějak rozdráždil, kámo. Buď dobrý, jo? Buď dobrý. Tak. Tune damage. Nezvedej se. Už tyhle tenhle nějaký rychle. Ještě tady něco bude doma. No tohle toxickýho rychle musím zabít. Kámo, ještě bys mi pomohl. Počkej, já jsem tady v baráku někde. Dobrý, já to asi zvládnu, ale jako oni se mi chodí pod výkonu. A ten luk je úplně nepřesný. Kámo, je tady někde hlučí zomboň, ale jako brutálně. Počkat, ještě udělám jednu věc. To potřebuji stáhnout trošku. No, ty headshoty jsou úplně bullshit. Protože to je úplně humus. Tady ta sestřička zjebá, no nevím. Kde je ten blbeček? No nic, prolezem to tady. Nic. Plechovka. Nic. Jo, tak tady to zbude... Pojdi. Tady to zbude epic. Kámo, co to je za ty zombony tady to? Nevím, nemám tušení. Nevidím tě. Prosím tě, ušlehni, kámo, tady ten cikánský zombík je úplně nesmrtelný. To ušlehni. No, konečně. Kámo, trezor jsem našel. To jsem byl úplně halaj. Tak. Dostal z hlavu, tak se necukej. Kámo, tam jsem fety je úplně smrtelný, tak. Kámo, tady to vemu všechno. Co tady to? Tady to už je ledr. Pojdi. Tohle to asi můžeme to skrapnout rovnou. Tohle to taky skrapnu. Konečně. Tohle to vemu. Nová pistole, ještě lepší, super. No i náboje. Máš náboje? Oho. Jo, tohle zombíka jsem vstoupil do levelu. No. Náboje do pistole, ještě pistol. Tady ten typek je nějaký bugnutej. A? Nebo mě to, nebo nás to kopne, kámo? Jo, kopne nás. Kopne nás to? Já nemůžu lootovat. Tak jo, malinký moment, za chviličku jsme zpátky. Tak, po pádu serveru jsme zpátky. De facto tam, kde jsme byli. Jo, tady to jsem vylootoval. Co tady ten mrzák? A kvůli lepidlu. Tak, akorát teda vůbec netuším, kámo, kde tady je ten. Backtapa. Kde tady je ten zombon, co tady furt tak vláká, ty vole, dementně, už ho chci zabít. Tady je. Nájdo.
Ty vole, to jeden dělá takovýhle bordel. A je klid, ty vole, fuj. Já. Jo, ty to budu dělat já tady. Bída. Ty to tady budu dělat já. Jo. Yeah. Kámo hodně jde. Co jsi tam chytil, prosím tě? Rozumím. Rozumím. Já si chci podívat, jestli to nebude ten trader, půjdem se tam mrknout do toho domku. Co mám jako trader, nic nemáme. Kámo! Já mám, jsem našel ten, já jsem našel na hřebíkovačku, ten ansábl. Jo, se to nevím co, jako myslíš? No, uvidíš. Ansábl má hřebíkovač. Kámo, tady někdo pošel, máte úplně luxusní věci. Tak ho vyber. No jo, brdličky nějaký opět, co je tohle, shotgun. Tady co je tohle? No jo, to si vedmu. Asi ne, luku, to ne. Jo, co a hunting rifle? Nějaký gumy na auto. To kámo, úplně nový gumy na auto nějaký. Úplně nový gumy, letňáky. No ale kámo, fakt že jo. To máte ještě něco, aby pilulky si vezmu. Prý si nový gumy na auto, vole. Tak zbytek si nech ty mrzáku. Počkej, já chci vidět, já chci najít to, kde by měl být vidět, ten trader. Ukaž, chci vidět, jak vypadá galaktická hunting rifle, ukaž mi to. Ukaž mi ten nářez. Jo, tamhle, tak já se na to zkusím podívat. Jdu se podívat, jestli ty jsi tady někde, ne? Už teďka. No, já jsem jako někde to. Co jsem to chtěl, ty brejličky jsem si chtěl se, ty slepice. O, teď vypal na řáchle. Jak se to ještě tady? Tak kámo, já se jdu podívat, jestli tohle to bude ten trader nebo ne. Akorát si vůbec nepamatuju, že by tady měl být nějaký NPCčko, ale... Tak tohle je hrozný tenhle čepiček, to nechci. Kámo, tak jsem si myslel, že tím nožem ho jako nějak dodělám a ono ne. Dá se lepší střílet, fakt jo. Tak. Tady byl taky zombovaný. Jsou k něčemu dobrý hřebíky. Hřebíky? No do těch hřebíkovačky potom. Kámo, ale já tady nechci prostě celý den střílet, tyhle. A asi mi nic nezbyde, že? Jsou pána, no. Tak, pojď tě dorazím. Ráda. Tak kámo, ty co jsi tady psal minule, jo? Jak se nemůžu trefit, tak ty čumíš, co? A kámo, ještě že nevidím moji obrazovku. Cože? Ještě že nevidím moji obrazovku. Tady v týhle hra. No, to je úplně dobrý. Ty se tady ke mně zbíhají, kámo. Pojď. Střel mu tu hlavu. O jídlo. Berem určitě. Kurňa. Tady toho nemám rád, tady toho velkýho. Prostě ten... Já nemám rád zase takového toho hrozně rychlýho. Zombíček na noži. Steel arrow, co to je? To je nějaký lepší šípy, jo. Jako ostrou hranou. Já nevím. To mi nějaký mámbo. Kriste pane, kolik jich tady je? Do hajzlu se ani koukat nebudu. Vím, co mi tam čeká. Taká bunda trapná. Ani. Hej, bitch! Get up the way. Tak nic, ty mrtko. Absolutně nic. Tak, okay. Tady to zežeru. O, jídlo. Tady to zežeru. Takže tady ještě někdo je, ale já si musím si dát... Já si nemám tričko totiž na sobě, to mě asi ukradl ten týpek.
co se nám vloupal do basky. Tak a kolik jsme na něm armor? Cože? Kolik jsme na něm armor? Ne, on, já mám úplně jako, ne, neměl jsem tričko teď vůbec. Jo. A na tamto nevíš, kolik jsme nám. Jo, tak to nevím. Jdeme do dalšího gaming house. Kámo, fakt, že tady je nějaký guns. Ježíš, tam je zombíku. Tak tam úplně nejdu. No, zase ten rychlej. Čumarná. No, ten luk úplně je dobré, jo. No. To je pátu, že přijde do hlavy, to vítá úplně všude. Pocem. Žeš zdechnout, laskavě? Pokud mi nevím. Ne. Velký jde. Jde uklidní se, jo? Vodu beru. Tak, co je tady? Voda. Prázdní flašky, ty vole. Tak to je teda epický loot, ty vole, tady ty prázdní flašky. Prostě. Jo, no. Plechovka prázdná. OK, plná voda. Aha. Medík. Tak, hele, něco musíme vyhodit. Nebo respektive takhle, že jo. Tohle to můžu zežrát. Můžu vzít medík. Kámo, našel jsem nějakého starého hodně zombíka. Má celkem výdr. Jako dědulu? No. Tak, nechce se mu úplně ležet. Nechce se mu úplně ležet. Dobrý. Stun damage. A pojď. A jedet. Tak, tady to, nic. Zase jsem tužin. Ne. Tak, ale tohle to zežeru rovnou. Kámo, ten tužin toho dost vydrží, že? Jaký tužin? Tužin, takový ten tlustý. Jo. Tužin, vole. Jo, tak ten toho vydrží pekelně, no. Ach, ty vole, kdyče jsem upyšlal toho tužina, ty vole. To je fakt jak tank. No, no, kámo, vydrží. Mám jednoho takového týpka, který vypadá úplně stejně, jaký se nedá jen tak přemoct. Šli jsme jako 9v1, úplně jsme to dodávali. Pojď to k němu sedí, k tomuhle zombíkovi. Žínek. No, nějaký, hele, počkej. On taky neumí mluvit, jen takhle chrchle. A to je jako nějaká reálná postava, jako? Jo, to je moje týpek. To je reálná postava, ty prostě. On taky jen také chrchlá. Tady někdo nechal hadry svoje. Je taky úplně nesmrtelný, takže. Vemu mu chili. Vemu mu vejce. Takže od dneška ten velký je tužín, jo? Dobře, dobře. Tak. Musíme si dát nějaký poznávací znaky jako dupač a takovýhle, že abychom věděli, co po nás jde. To je taky pravda. Takže tužína víme. Tenhle jsem lezoucí kousal, jak je smrtelný. Počkej, tady mám nějaký prachy. Pojdi. No konečně. Ale vodu. Jsem tady našel asi týka. Má co vůbec lootovat ty zombíky? No, jakoby jak to vemeš, no. Já to jako dělám, protože jsem tam našel pár těch dobrých věcí. O jídlo, a jo. Jsem našel jídlo. Antač. Já jsem našel něco, kde bych měl být jakože nějaký gany by tady měly být. Ale nejsem si zcela jistý. Náboj do brokovnice. Voda. Token. To nevím k čemu je, ty tokeny, jestli to k něčemu je nebo není. Všechno k něčemu je, ne? No to právě ne, si nemyslím. No já jsem úplně, mám dobrý vohoz, úplně to mám sladěný. Kafe asi vyhodím, ty vole. No, ale obchodník tady asi není, kámo. Vypadá, že trápí nějaký obchodník. No ne, já jsem se chtěl podívat, jestli to... Jasně, no. Jestli tady jako bude nebo ne, víš? A mě, co mi zase nějaký zombík neprobuguje nad hlavou, to bych fakt úplně nechtěl. Jaj, co je tady v tomhle tom? Foodmart. Mets. Absolutně nic není v tomhle baráku.
No jo, zase tady. Pomáci si zamboše mě baví zabíjet, to je dobrý. Jo, to jo, ale já jsem tady vlze tady do toho a doufal jsem, že mi tady něco bude, prostě tady to, víš co tady je? Hovno. No, teď jsem to chtěl říct. Tak vylez na vrch ty Jarmile. Kámo, teď ještě prší celý den. Kámo, ale těch zombíků jako tužů, to jsou nějaký bossové, ne? To bych neměl být tolik. Cože? Těch tužinů by neměl být tolik, ne? Tužinů. Kámo, hashtag tužin. Hashtag tužin. Hashtag tužin. Boží, to je boží slovo, vole. Tužin. Ach jo. Nitrát power si nechci. To je prostě reálná postava. Jako to je týpek, kámo, nějaký tlustý a jmenuje se tužin, jo? Jo, týpek váží asi 180 kg, s ním nehneš ani kdybys nechtěl. A jmenuje, příjmení má tuž. A aha, přesně jaké chrchle, on moc nemluví, on je takovej brzdička malinko. To nemůžeme. Tak. Můžeme. On to ví. Jo, dívá se na nás, jo? Ne, ale tak víš co, já ho znám jako, takže on to ví. Tak. Kurňa, jak je ten frame? Ale tady to hunting rifle, nějaká část blbá, to nechci. Tady wood frame. Potřebuju dva vycraftit. Fak, kámo, jak jsem nevystřelil asi 10 čipů, jak jsem se na něj vzpomněl. Říkám ti, 9v1 toho týpka, prostě bysme sundali. 9v1. Nebo víš co, on se rozeběhne a ví jako co, jako můžeš vyskakovat jak z lodi. Tak. Kámo, tady si ještě udělám. Přede mnou to neschováte, ten loot, hoši. Tohle je kam, já nemůžu fakt chvíli lootovat, já teď tuži nemám fakt smůlu, ono to leží za to baráku. A nejhorší, že ono to lehne, do toho střenu další pil, ono se to zvedne prostě. A tady to nějaký... Kámo, mám překupníka. Kde? U tužina. U tužina, počkej, kde to bylo? Tyhle tužiny už fakt lehní. Já už tě vidím dávno, jak bojuje. Dívej, teď přiběhne Janza a postřílí to jak nic. Ne, tužu už jsem ostříhal na asi 60 čípů, tak je dobrý. Volí. Tak. Jdeme. Kde je ten obchodník? Tam je. Je tužím. Máš tužička? Ne, mám tady nějakou fuchtli. A to je dobrý jméno, že? Tužin je Brutus, kámo. Tady už ne, dívej, tužin. Dívej. A koukej, kámo, jo? Teď se zvedne, brzo. Koukej na něj. Ne, tak to bude, kámo, to bude jeho brácha. To bude jeho brácha, mladý tužin. Kámo, přesně ten rančák, to je ono. Kde je ten obchodník? To teda v okolo. Počkej, tady je další tužin, dívej. Kaž kde? No co tady děláš? To... No koukej, tak se chytá za tu hlavu, když přemýšlí, tak se taky také chytá za hlavu. A moc toho nikdy nemyslí. Kde jsi našel toho obchodníka, mi řekni. Tyhle, tam, tady ta osada, ne, to je ten obchodník. Ty vole, tam jsem byl teď. Aha, tak já jsi minule říkal, že to je nějaký obchodník, nebo co? No to říkali v tom, to asi někdo lhal. Do komentáře. Někdo lhal? Kámo, co to pro mě to jde? Kousal. Kousal. On mi kouše nohy tenhle ten týpek. Ten jak leze. Jako chápu, že ti dělá dobře nechat se ožužlávat, ale... No přesně tak, všeho to nechci o to prostě přijít. Pojď sem. Můžu nějak hitnout. Poši, tady nikdo není prostě. Kam já ho hitnu tímhle. Já vemu na něj ten kvér. Ty vole. Kde seš? Pojdi. No, buď dobrý. Kde jsi? Taková střelba zběsila, ne? Kámo, měli bychom se začít pomaličku vracet domů. To po mně zase, jo, to seš ty. Počkej, já se musím opravit luk. A nebo to přečkáme někde tady? Přečkáme. Jestli tužiny jsme snad všechny vyzabíjeli, tak nás už nic nevničí. Tak počkej. Máš nějaký framey vytvořený? Ne. Tak. Tyjo, už tady zase něco prská. Jo.
Ani mi neříkej, že to zase valí tuž. Valí tuž. Tak počkej, tady on se tak valí, víš co, tak ten zombík úplně moc neutíká. Ježiš, já nemám šípy zase kraftěný. Já mám ještě pět, kámo. Vidíš, jak seš na tom dobře, ne? No, ale já nemám kamen, že jo? Tak pojď ty mezáku. Jak pojmenujeme tohle lezáka? Co, plazič? No. To je plazič, ne? Dobře, jako to je plazič. To je šmerová. Tak ještě dostá jednu preventivní. Ne. Jaký je tady nejhnusnější zombík jako ženská? Spik. Cože? Spik. Spik? A to je co za zombíka? To jsi ty. Ale ne, ženská říkám. Dělej, ne, co je tady za nejhnusnějšího zombíka ženská? To je nevím, ta taková tam, ne, ta doktorka je celkem fajn, ale ta matka taková, ne? Jo, ty bys si dal, jo. No to je jedno, matka, jo. Jo, tak ta matka kámo je Šaruna. Jakže co? Šaruna. To nevím, co je. Ty neznáš ten film. Asi ne. No, taková ta zrůda. Taková dlouhá vohla, jak želva. Ne, ne, nevím vůbec. Neznáš? Ne. Takový brýličky, jak mají ty nerdi. Neznáš to? Ne. Tak co, jdeš na vrch senka za mnou, nebo co? Kde seš? Na vrchu. Aha, tak kde? Musíš si vycraftit nějaký kamu, ty... Kamu, nechce by mě tady něco snědlo. Musíš si vycraftit třeba nějaký tuži. Ty framey a musíš je postavit vedle těch mých frameů. Jo, a to má... Já myslím, že to přečkám tady někde v tom baráku. Framey tady zůstane. Dobrý, dívejte, my už to tady ukončíme a my se určitě uvidíme v dalších dílech. Takže mějte se, zatím zdarec. Čau.